Ahoj, pojďte se mnou strávit můj den. Šla jsem se pevně obléknout, tyhle trička jsou z HMK na způsob Skims a jsou absolutně top a kalhoty z Oysha. Zabalila jsem si věci a byl strašně krásný den dneska, svítilo sluníčko a dodalo mi to strašnou energii. Jeli jsme s přítelem cvičit, tentokrát jsme zkusili fitko na Valdrovce a musím říct, že z mě úplně top. Ve všední dny takhle v 1 hodinu tam téměř nikdo nebyl, takže jsme měli fitko celé jenom pro sebe. Přítel mě potom házel ještě za mamkou na Pankrát, kde jsme měli sraz a šli jsme se podívat do obchodu. Zkoušela jsem se ještě tohleto tričko v té černé a tílko, měli tam i tohle bodíčko, který vás má úplně takže nemůžete dýchat. A tohle jsem si nakoupila. V HBčku měli ten virální olejček z TikToku za necelých pade a tuhle řadu, kterou mají všude vyprodanou. Nakoupila jsem ještě jídlo a mamka už mě pak vezla domů, kde jsem stavila celý večer tuhle krásnou kytičku, kterou jsem dostala od přítele na Valentína, pak už jsem jen odpočívala.